Krásné dobré odpoledne z veletrhu Four Pets z našeho podcastového studia kinologického magazínu Ekanis. Opět vás zdraví od mikrofonu Míša Weidnerová a já jsem si sem tentokrát pozvala pana Romana Kiršnera, majitele české firmy Krmiva Vulín. Dobrý den, Romane. Dobrý den. Tak a my si společně budeme povídat nebo si představíme výrobky, které tato firma nabízí. Je to, jak už jsem říkala, jakoby ryze. Ryze je česká firma. Já bych asi začala tím, že byste nám prozradil něco o její historii. No, ta je velice zajímavá. Jak od ryb se dá ke psům přijít. Jste rybář původně, ano, vlastně. Ano, profesionální rybář se všemi rybářskými školami. A tak jsme začali s výrobou nástrah a návnad pro sportovní rybolov plus krmiva pro ryby. No jenže to je sezónní věc, která má výpadky v zimě, tak jsme pořád přemýšleli, jak bychom přežili zimu a nemuseli propouštět zaměstnance. No a blízko k tomu, suroviny používané pro ryby jsou blízké i psům, protože jde o živočišné suroviny povětšinou. No a protože jsem se zabýval celoživotně výživou, která je taky docela blízká i zvířatům a hlavně šelmám, tak jsem to zkusil. Vymysleli jsme první krmivo, druhý, chytlo se to, začali jsme dělat pamlsky. Lidi se naučili za námi chodit, no ale hlavně, co jsem chtěl, aby to bylo úplně jiný, než je běžné na trhu. To znamená, aby se to odlišovalo od průmyslových krmiv, které jsou si docela dost podobné, hlavně v principu výroby. Naše výroba je úplně jiná, mícháme to ručně, jsme vlastně manufaktura. Dávkujeme ručně, mícháme samozřejmě na poloautomatech, listujeme na poloautomatech, ale musí to obstarávat lidi, kteří mají větší kontrolu nad tím. Hlavně v těch recepturách si můžeme dovolit podstatně větší rozmanitost. Používáme 10 až 15 druhů základních surovin, což je skoro nemyslitelný v průmyslových krmivech. No ale hlavně v čem jsme jiní, tak vůbec nepoužíváme konzervanty, posilovače chuti, barviva a podobné věci, kterým se pro chovatele zlepšuje vizualita toho krmiva. Takže nejdeme tou cestou krásných obalů, že krásným kredo, že to bohužel pes nežere a ani se sebe krásnější obalu neznažere. No je lepší investovat do toho vnitřku, přesně než tak. Prostě do toho pozlátka zvenku. No? Ano, oni ty obaly totiž stojí taky peníze, reklama stojí peníze a to všechno zdražuje to krmivo. Tomuhle všemu jsme se vyhli a dostali jsme se na trh díky tomu, že krmivo se lidem líbilo, bylo kvalitní, říkali si o něm, takže se to neslo od chovatele k chovateli, takže i bez té reklamy jsme se nakonec dostali do takového popředí, že v podstatě dnes jsme na hranici maximální výroby, kterou jsme schopni v našich podmínkách zvládnout a jsme rádi teda za to, že to tak funguje. Plánujete třeba i nějaké rozšiřování, když říkáte, že to máte tak jako na hraně, což zase ono se to nabízí, ale zase by se z toho prostě nestala taková ta masovka, což určitě také nechcete. Ne, rozšiřování v nějakém velkém množství určitě ne, protože když něco děláte, něčeho moc, musíte na to mít trh. A ten trh tu zas tak velký není, protože je tu obrovská konkurence v těch krmivech. Takže radši děláme speciální krmiva v menším množství, věnujeme se speciálním druhům pamrsku nebo směsím, které mícháme pro psy, hlavně teď je velký boom ve výživě psů pro psy zátěžové, závodní, kde se taky angažujeme v tom. Takže spíš takhle malosériová výroba ve více množství nebo ve více rodruzích a kvalitně, pokud prostě možno. Aby převažovala kvalita nad tou kvantitou, tak čímž nelze, než nesouhlasit. Kvalita a hlavně účelnost, protože když si už něco namícháme, tak to musí taky fungovat. No a když byste tady zmínil krmiva, nějaké pamlsky, já vím, že ten sortiment máte poměrně široký, když jsme se tady povídali předtím, než jsme zapli mikrofon, tak myslím, že jste říkal asi kolem 50 všech možných různých jakoby druhů toho, co nabízíte, to tady asi nebudeme všechno úplně vyjmenovávat. Určitě. Ale když byste v kostce řekl aspoň třeba takový ty okruhy nebo toho, to co vlastně vaše firma, nabízí, teda krmiva, pamlsky, nějaké doplňky. Jasně. Jak to říkáte, gro je krmivo. Samozřejmě je to nejobjemovější prodejní veličina každého výrobce. Ale když je pomineme, nebo o nich se nemusíme moc za stolik zmiňovat, protože bychom tu seděli ještě zítra, ale
co se nám povedlo dostat na trh, a je to taky docela ojedinělý, tak jsou výcvikové pamlsky, které vyrábíme od 6 mm až do 16 mm, ale ty výcvikové jsou 6, 8 a 12 mm. Ale není to klasický pamlsek, jak se dodává běžně na trhu, jako je sušený kousek masa, který je nakrájený na menší kousky. Prostě je to speciální směs, která je u nás vymyšlená, odzkoušená, je to vařená směs, je tam minimum škrobu, jenom tolik, aby to vůbec drželo pohromadě. A takže tam my máme třeba škrobu tak kolem 8-10% max, což je tak s bídou polovina, než bývá běžné. Takže tam je až několika násobek u jiných typů těstovinových pamlsků. No a zbytek jsou suroviny vhodné pro psa, kvasnice, řasy, mořský kryl, masové moučky a používáme syrové rybí maso teda. No vy tam hodně máte, já jsem se dívala, hodně vlastně, nebo hodně z těch krmech má jakoby základ jako rybí maso, nebo je tam přidaný lososový olej. Proč ty ryby? Nejenom určitě tím, že jste rybář, to je jasný, že člověk to má vztah, to je samozřejmý, ale ono to má ještě i jiný důvod, že? Jasně, má, no. Má to hlavně technologický důvod, protože jednak se nám ryby dobře zpracovávají, máme na to vymyšlenou a upravenou technologii a jednak prostě ryba pro psa je vysoce stravitelná, podstatně lépe stravitelná než maso z teplokrevných zvířat. Má živiny, které v teplokrevných zvířatech nebo v mase teplokrevných zvířat nenajdete, jako jsou omega-3 kyseliny, vitamin D, vitaminy rozpustné v tucích některé. No ale hlavně teda chutnost a stravitelnost, ta je podstatně vyšší než je u masa běžného. No vlastně tam máte i jakoby domácí ryby, i teda některé ty mořské, je to tak? Ano, využíváme hlavně i domácích zdrojů, což je teda hlavním krédem naším, snažit se suroviny zehnat z domácích zdrojů. Nejen proto, že je to docela složitý nakupovat v zahraničí a mnohdy drahý, ale já jsem takový patriot, prostě snažím se podpořit domácí trh. Malé domácí výrobce, od kterých hodně beru. A třeba taková zajímavost, nikdo neví, neprozradím ale, že v republice je v podstatě člověk, který má patentovaný jeden druh suroviny, jde o vločkovaný kolagen. Je to unikátní surovina, kterou vyrábí malá firma česká, která si to nechala patentovat. A je to špičkový výrobek. Takže od takovýchto. No a když tady se bavíme o těch surovinách, tak mě se strašně, nebo je mi strašně sympatický to, že vy si hlídáte opravdu jakoby tu kvalitu a že se snažíte, aby ten pes teda do sebe nedostával tu chemii a ty konzervanty, kterých je nebo toho všeho je všude v okolí jakoby spousta. Jak vy si vlastně hlídáte teda ty vstupní suroviny, aby to teda splňovalo nějaká ta vaše předsevzetí nebo to, s čím jste do toho vlastně šel? Tak samozřejmě vstupní suroviny nakupujeme od ověřených velkých výrobců, protože velký výrobce má nejnižší ceny. To je jako hlavně takový ty velkoobjemové, jako jsou masové moučky, rybí moučky, různé druhy klíčků, kvasnice, řasy. Jo, snažíme se to brát od přímých dodavatelů, přímých producentů. Jenom minimum bereme od meziprodejců, protože to všechno je o ceně. A tu cenu se snažíme držet takovou lidovou, aby to bylo dosažitelné i pro chovatele, kteří nemají zrovna miliony, a aby to bylo pro každého. Samozřejmě to je pochopitelné. A já bych se ještě ráda zeptala, já bych se ještě možná vrátila, když jsme se bavili tady o těch rybách, tak samozřejmě třeba dneska je spousta nejenom lidí, ne, u lidí známe, že jo, každý druhý má dneska alergie, jako bohužel se to objevuje i jakoby u těch zvířat, tak i třeba i vlastně tato krmiva jsou vhodná i pro pejsky, kteří mají nějaké problémy zdravotní, zažívací, jo, zmiňoval jste tady nějaké tažné psy, že jo, takže vy jste schopný ty receptury nebo poskládat to tak vlastně jakoby na míru i třeba ne jakoby běžnému zvířeti, ale i třeba zvířeti, které vyžaduje nějaké nebo které má nějaké specifické nároky, je to tak? No, je to trochu složitější. Poskládat recepturu pro danou skupinu zvířat lze, není to jako zas tak složitý. Problém je, že ten trh není dostatečně široký na to, abyste to prodala. Mm-hmm. A vy to krmivo zase nemůžete, jestli ho chci, mám nekonzervované a chci ho rychle prodat, nemůžu ho skladovat půl roku, protože ztrácí na nutriční hodnotě
nemám tam posilovače chuti, takže i na chuti ztrácí a tak dále. Takže nejspíš děláme krmiva bez hlavních alergenů, jako je drůbeží maso, to vůbec nepoužíváme, jako je lepek, který nemám vůbec nikde. A takový ty, samozřejmě mám krmiva třeba pro štěňata velkých plemen, kde máme přidané velké množství kolagenu, vápníku a všech minerálů a vitaminů, které tyto plemena potřebují, nebo tedy tyto velká štěňata potřebují, ale pak se věnujeme spíš doplňkům výživy, které se dají k těm klasickým krmivům přidat, a to už je pak třeba pro ty mašerské psy, závodní psy, psy ve velké zátěži, výcvikové psy a nemocné psy třeba hlavně, to taky je takový trochu opomíjený, že spousta specifických živin může psa zachránit po těžké operaci, při těžkém poškození trávicího traktu a tak dále. Mně se hrozně líbí i ta trvanlivost, jak jste říkal přesně, když vlastně to krmivo nemá trvanlivost víc než půl roku, nebo vlastně vy tam máte u některých i jakoby kratší tu trvanlivost, tak vlastně z toho jako si každý může jakoby usoudit, jako jak to vlastně jakoby s tou kvalitou je, že tam teda opravdu jako ty konzervanty a ta chemie jakoby není a vlastně pokryjete, nebo respektive vybere si u vás každý, tak. Je to tak, no. Bez konzervantů a posilovačů to krmivo samozřejmě ztrácí velice rychle na hodnotě. Takže my třeba v létě, když jsou velká vedra, nedoporučuju víc jak 30 dnů u našich krmiv, takže nejsou krmiva vhodný, nejsem schopen to nabízet třeba do obchodu vůbec. To je krmivo určené přímo pro konečného spotřebitele. V zimě se to prodlužuje na 3-4 měsíce. Ono by vydrželo i díl třeba v tom chladu 6 měsíců, ale už to zase ztrácí na chuti, na pachu, protože suroviny degradují samovolně. Samozřejmě. A vlastně si každý si musí říct, že když já si to vemu za sebe, tak jako když se mám vybrat, jestli si dám teda šťavnatej a nevím, hovězí steak, anebo jestli si dám amarouny, který vyráběli v tom seriálu známém, že jo, tak jako co si vyberete, že jo. To je jasný, no. A i když ten steak jasný, no. Necháte zmrzlý, bůh ví jak dlouho, rok, v mražáku, taky to nebude to pravé ořechové, než když mám čerstvý steak, že? Pravé ořechové. Uležený jenom tak, jak má být. Super, a já bych možná ještě vypíchla dva takové vaše výrobky. Říkám, nemůžeme se bavit o všech, jo? To se potom prostě můžou posluchači podívat na vaše stránky, myslím si, že to krmivahulín.cz, říkám to správně. Ano, ano. Ale vypíchla bych dva teda výrobky, které mě strašně zaujaly. Jednak to je váš energetický proteinový nápoj, který je určený vlastně pro psy, kteří mají nějaké problémy. Tak jestli byste třeba posluchače naše jakoby s tím, nebo potenciální zákazníky s tím trošičku seznámil, k čemu to je dobrý, na co to můžou využít a s čím ten nápoj může, nebo ten výrobek pomoct jakoby jejich zvířeti. No tady v této oblasti v podstatě máme dva výrobky. Oni se liší ve svém použití a obsahu. Ten jontový energetický nápoj, ten jsme vyvinuli jako takový univerzální věc, nejen pro energii, pro takovou rychlou energii, pro psy, kteří jsou v krátkém a velmi intenzivní zátěži do 20-40 minut, ale hlavně jako takový posilovač pitného režimu. Kdy ti psi mnohdy ve stresu nebo ve velkém zatížení nebo v zimě, kdy jsou vysoké mrazy, nechtějí pít tu vodu. A ono je to udělané. Našli jsme prostě suroviny tak a dlouhodobě teda ladili, až vyladili, že to skutečně všichni psi pijí a ochutí to tu vodu tak, že je schopen to vypít i ve stresu a v nějakém velmi nepříznivém režimu. Zároveň to dodává energii, spoustu potřebných živin, tak, aby přežil třeba nějaký extrémní zátěž v krátké době. Možná i třeba pro psy v rekonvalescenci. Určitě, ale pro psy v rekonvalescenci je právě ten druhý výrobek, který je na bázi hydrolyzovaných proteinů, to znamená proteinů se zkrácenými bílkovinnými řetězci tak, že organismus psa je nepotřebuje dál štěpit. Oni prochází žaludkem přímo do střeva, kde jsou přímo trávený, prochází přes stěnu střevní do krve a ten pes, byť je nemocný nebo má silně poškozený třeba kyselinami nebo hydroxidem žaludek, co se občas stane, že pozře něco, co nemá, nebo je po těžké operaci vnitřností, nebo jenom prostě na pokraji vysílení, kdy nemůže už ten organismus zvládnout složitější stravu, tak tady tyto hydrolyzované proteiny jsou schopni
v kombinaci s nějakým lehkým tukem, jako je třeba lososový olej, kterým jste to mlíka mu zachránit život nebo ho dostat znovu do formy. No to je skvělý, že takovýhle nějaký výrobek existuje. No. Já jsem sama ráda, že jsem se o něčem podobném jakoby dozvěděla. Není to zas úplná Amerika, že bychom objevili Ameriku. Z tyhle výrobky se sem vozí ze zahraničí. Jsou i vyráběny nějakou, samozřejmě některými firmami. Ale máme to trochu jinak poskládané, nepoužíváme třeba stužené tuky, nepoužíváme palmové tuky do toho, kokosový olej, který tam mnohdy jsou obsaženy, protože to podstatně jednodušší to do nich dát. Ale máme tam speciálně technologii, zabudovaný lososový olej, tresčí olej a jsou tam pouze suroviny vhodné pro psa. Nic, co by sice ním nějak prošlo, ale že by mu to nic nedalo. Jsou tam jenom suroviny, které mu něco dodají. Tak by to mělo být, že u všech. Není, mělo, ale nebývá. Zaplať pánbu. Komerce je silná a lidi, nebo firmy, velké firmy se s tím moc nehrají. Tam jde o to, aby to mělo krásný obal a dobrou reklamu. No, ale já přeci jenom jeden krásný obal tady od vás vidím. Vy jste sebou přivez sem k nám do studia dva výrobky, nebo respektive on je to teda jeden výrobek ve dvou různých baleních. A to je z mého pohledu teda naprosto unikátní bomboniera pro psy. To se přiznám, že jsem teda ještě nikdy v životě neviděla. Skoro bych, i když to vidím, tak bych měla chuť to sama skoro ochutnat. Můžete nám to představit trošičku, víš? Ano. Zase, není to úplně prvotní nápad. Bomboniera pro psy existuje, najdete na internetu, když si najdete. Zadáte bomboniéry, tak tam vyjedou, ale většinou jde o přebalované nebo nějak hezky balené klasické výrobky, povětšinou sušené, které se podávají jako pamlsky pro psy. Ale u nás je unikátní to, že jsme v podstatě i na to koupili speciální stroj, který je teda z oblasti potravinářský, ale jde o dvoudruhové těsto, takže vlastně se ten pamlsek, nebo ten dortík, jak tomu říkáme, skládá ze dvou druhů těst, které jsou ověřené z našich krmiv a polotekuté náplně, který se skládá z rybího vývaru a z krylu, což jsou chuťově špičkové ingredience pro psa. No a samozřejmě je tam docela slušný podíl rybího tuku, který tomu dává celkově vysokou chutnost. Takže je to specialita, není to jen tak něco vzít z trhu, co nabízí a poskládaný, je to účelově vyráběná věc. No a jak se ukazuje, byť krátce, tak psi se potom můžou utlouct. Zatím to, co jsme zkoušeli. Jasně. Jako dárek to použít, že když se přijdete podívat třeba k nám teďka momentálně na 4Pets, tak jako říkám taková bomboniérka, nebo někomu to vzít domů, nebo prostě podarovat jako někoho jiného majitele, nebo nějakého. Ano, očekáváme, že každý pes má narozeniny, každý pes má nějaký svátek dneska už podle kalendáře, ale hlavně, když chcete jít na návštěvu někomu, má psa, nevíte, co mu vzít, nechcete nosit drahý alkohol, vezmete bomboniérku, je spokojený jak majitel, tak i pes. No přesně tak. A já možná tímhletím bych asi naše povídání pomalinku ukončila. Já bych vám chtěla strašně poděkovat za to, že jste teda přijal naše pozvání, že jsme měli vlastně možnost vaše výrobky, které z mého pohledu jsou úplně jakoby úžasné a určitě si myslím, že jako budou mít čím dál tím více příznivců, že jsme vlastně byla ta možnost jako představit a seznámit s tím, jak naše posluchače, tak naše čtenáře a taky třeba někoho dalšího, kdo se k tomuhletomu podcastu dostane. Úplně náhodou, takže mě vlastně už nezbývá nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat, no a popřát vám samozřejmě, jak se vám daří ve vašem podnikání i dál. Děkuju. Nashledanou. Prosím, taky děkuju moc a budeme se snažit, aby nám to všechno šlo tak, aby byli chovatelé spokojení.